Dobrý den, žátři. Dobrý. 3, 2, 1. Čau guys, vítejte u vlogu ze soboty. Co tady můj oči? Kamo. Dobrý. Takže dneska je sobota. My jsme se včera vrátili z harmonizačního pobytu ze školou. Teďko jdu ukrytit nákup. A je teda sobota, to jsem čekala. Teďko jdu ukrytit nákup a pak možná půjdu ven, ale takový problém je, že mám na telefonu méně 20%, takže nevím, jak to zvládnu. Jdou skoro. Proč jsem najednou tak strašně tekutý? Oh no. Ne. Nový mazlíček do rodiny. Oh my god. Takže já jsem se teď dávala telefon na nabíječku. Nevím, jestli jsem to říkala, mám strašnou paměť. A teda tablet jsem se dávala na nabíječku, ne telefon. Telefon jsem si brala z nabíječky a teďkon jdu být jen tak venku prostě. Absolutně nevím, co chci dělat, protože je tady strašná zima, ale nevadí. Konec nebudu venku, jelikož je tady strašná zima. Ale strašná. Takže to asi na chvilku dovnitř. Takže já se jdu teďkon převlíknout, protože jsem přišla zvenčí a nechci být jako úplně zaletá v posteli v oblečení, který je ušpiněný od venku. Takže se jdu převlíknout a pak se vám ozvu. Prosím, neřešte můj outfit. Ale jinak, my teď pojedeme do DMK, než čekáme chvilku v autě. Já se nám chci koupit osvěžovač od Ballet, pak nějaký masky na obličej, nějakou džužzy bombu, ale jakoby v té tubičce, ne jako normální. A pak nevím, mám nějak 400 nebo 500 korun, takže tam moc neutratím. A ještě něco koupím kámošce, protože mi koupila novou džužzy bombu, takže ji taky něco koupím. Guys, my jsme teďkon v DMku. A takhle vypadá náš nákup. Mám tam ještě hodně věcí koupím. A ještě dost něco kámošce. Guys, já už jsem doma. Neřešte moje tváře, já jsem si dala prostě na tváři věcičku, ale trochu jsem to přehnala. A taky než to můj vzát, já už jsem v pyžamu.
Takže tady máte ten haul. Takže hlavní věc, proto jsem tam šla, tohle už skoro nic není. Tak tohle taky je moje, protože já jsem si to... Tady naprostě. Tady jo. Dál jsem si koupila tato větičku na rty. Pak masku na rty. Segra si ještě koupila žvejkačky. A ještě Juicy Berry. To je prostě na rty a na tváře. A já jsem si to zkoušela na tváře a trochu jsem to jako přehnala. Ještě tahle tačka a dohromady to stálo skoro 700 korun, což je docela hodně. Ale prostě koupila jsem si strašně moc věcí. Takže jsem za to ráda. Bylo mi nějakých 140 korun, takže jsem docela jako v průšvihu, ale nevadí. A já už jdu asi spát, možná mám ještě něco natočit. Dobré ráno. Dneska je neděle, včera byla sobota. A dneska mám v plánu se učit na ten se jako zítra pondělí a v pondělí máme vlastní vědu. A píšem vlastní vědy test. A mluvte mě jako berem, ale já jsem stále nějak před dvěma hodinama a teď se až dostala k telefonu, takže proto. Takže dneska je teda neděle, toho jsem říkala. A možná dneska ještě vám budu hodně tančit, protože jo, ale já myslím, že špatně bolí mě hlava. Nemůžu se vůbec zajímat, ještě když chodím, tak je bolí prostě hlava a nohy. A nemůžu se ani normálně takhle protáhnout svýma rukama. Furt třeba to jsem rukama, furt jsou v půze, takže absolutně nevím, jestli budu do školy. Ale chtěla bych jít kvůli tomu, že mě škola bavila, chápete? Takže já se jdu teďka učit, takže se vám pak ozvu. A ještě koukám na teďka nějaký příběhy z tábora. Guys, je skoro 9. Je 9. A já jsem se teďka chtěla jít učit na to vlastně vědu. Ale problém je to, že jsem to absolutně nepochopila. Kámoška na skupinu posílala fotku toho, co máme jako udělat a já jsem to absolutně nepochopila. Takže teď se tady snažím vydloubat něco o Ústeckém kraji. Takže jakoby moc mi to nejde. Takže jsem jakoby docela v průšvihu. Takže absolutně nevím proč, ale tohle je asi poprvé, co se učím na to, jsem se nikdy neučila, prostě jsem to jednak radem naváchala. Ale tohle je jakoby docela důležitý, takže já jako nevím, co mám dělat. Já se sama loučím, protože už to mi prostě nechci natáčet, ne, že jsem prostě nějak to, ale prostě připadá mi, že tenhle vlogísek už toho mám v sobě až, takže teďko je skoro 4 odpoledne, takže by už to nemělo cenu, takže já se sama loučím a bye!